Přátelé, kamarádi, v 9. měsíci lunárního čínského kalendáře začíná populární vegetariánský festival Qingje. Zářivá událost vychází z přesvědčení, že zdržení se masa, živočišných produktů a dalších stimulantů, jako je alkohol, cigarety, sex, pomůže zajistit dobré fyzické zdraví a duševní pohodu pro všechny účastníky ceremonie. I když je festival známý napínavými oslavami a poněkud příšernými tradicemi, pro účastníky i diváky je hluboce duchovním zážitkem. Vegetariánský festival je zasvěcen 9 císařským božstvům. Traduje se, že v roce 1825 přijel na Phuket soubor čínské opery a herce postihla záhadná nemoc. Vegetariánskou dietou a modlitbami k 9 císařům se jim podařilo chorobu zažehnout. Tak se zrodila tradice, která přivádí do čínských chrámů tisíce lidí, aby se zde očistili a zajistili své komunitě štěstí a prosperitu. Někteří věřící si během vegetariánského svátku v náboženském tranzu vynalézavým způsobem sebe poškozují. Říká se jim Masan. Původně si měli propichovat tváře nebo jazyk věcmi patřící do kuchyně. Nože, jehlice s hlavami 9 císařů. V dnešní době ale procesí trochu vypadá jako přehlídka bizarních předmětů. Účastníci věří, že jednají jako média pro bohy nebo pro duchy, se kterými mají posvátný rodový vztah. Zahájení festivalu začíná zvedáním lucerny. Erekce sloupu s lucernou označuje cestu hinduistického boha Šivy, který dodává duchovní sílu a informuje 9 bohů, že festival začal a mají sestoupit na zem. Snažím se vždy pamatovat na to, že bych neměl znevažovat víru ostatních, zvláště v něco jako je Qingje. Samotný festival a jeho víra je nejkrásnější formou duchovního vyjádření, kterého jsem svědkem. A touto ukázkou vás vtáhnu do tohoto festivalu. Pro vás připravuje zajímavosti z Thajska. Máte se opravdu na co těšit.